Další novinku pro údržbu vozovek představila firma Silkot Service. Jedná se o zařízení, které uvítají zejména města, obce a firmy, které se starají o údržbu místních komunikací, chodníků nebo cyklostezek. Silkot Smart využívá asfaltový recyklát, který vzniká při frézování asfaltových vozovek. Na podvozku o nosnosti 3,5 tuny, který může táhnout i větší dodávka, je nahřívací zásobník, 4 lahve s LPG, nahřívací čelo, vibrační válec, nádrž na vodu a veškeré potřebné nářadí. Podvozek je vybaven posuvnou rampou pro sjetí a najetí válečku a nahřívacího čela. Recyklát se nahřeje v zásobníku, který má objem asi 1,5 tuny. Nahřívání na požadovanou teplotu 160 stupňů hlídá elektronika. Plyn LPG pro nahřívání je v klasických 10 kg lahvích a doba nahřívání se pohybuje kolem 6 hodin. Nahřívací čelo nahřívá vozovku o rozměru 120 x 85 cm. Zažehnutí nahřívání je elektronické a průběh nahřívání je řízen automaticky. Spotřeba plynu je 2 litry za hodinu. Ovládání a průběh opravy zvládne bez problémů dvoučlenná zaškolená posádka. Po nahřátí vozovky na požadovanou teplotu přidá potřebné množství nahřátého recyklátu. Celý nahřátý prostor prohrabe a promíchá. Po následném hutnění vibračním válcem vypadá vozovka, jako by zde žádný výtluk ani nebyl. Výhodou pojízdného nahřívacího čela Silkot Smart je, že obsluha může kontinuálně opravovat delší výtluky, než je délka samotného čela. Vše záleží na souhře obsluhy. Pro jednoduchou obsluhu, rychlost prováděných oprav a mobilitu ocení Silkot Smart zejména správci obecních komunikací a chodníků. Ekonomická výhodnost oprav je u Silkot Smart na prvním místě.
Vibračním válcem vypadá vozovka, jako by zde žádný výtluk ani nebyl. Výhodou pojízdného nahřívacího čela Silkot Smart je, že obsluha může kontinuálně opravovat delší výtluky, než je délka samotného čela. Vše záleží na souhře obsluhy. Pro jednoduchou obsluhu, rychlost prováděných oprav a mobilitu ocení Silkot Smart zejména správci obecních komunikací a chodníků. Ekonomická výhodnost oprav je u Silkot Smart na prvním místě.